hrozný dutin, ne? Dva jdou zprava, jo? A třetí tam někde zalehává. A jde tam. Čekáme do zítra. Dostal jsem ho, jo. Tak to jo, to byl dobrý zásah. Takový brutální nadsazení. Jsem nadsadil nad strom nahoru, aby ho to trefil. Co je, jsi v pohodě? Jsi v pohodě? Všichni ty vole, proč mi to nevěděl? To máš ale. Má. Dobrý. Teď má. Už jdou, Kubo, zůstaň tam. Jsem byl já. Nahoře! Dobrý. V pohodě nahoře.